Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa z našeho Teamfight Tactics. Máme tady asi možná Lušna, ne, Lušna nemáme. Já si vezmu asi Garda, tak si Garda nevezmu. Víte co? Já si dám Brauma. Dám si Brauma s BFkem. Úplně tam Brauma. Jo, hotovo. Já jsem si to Lušna, ale někdo se mi tam jenom malinka to přifařil. Nevadí. Doufám, že to bude o hodně lepší než ty poslední tři díly, kde jsme neviděli ani totální základy tohohle toho modu, ale myslím, že jsme se malinko polepšili, jestli se to nebude pořád na velká hitparáda, protože ne, že bych úplně jako jezdil třeba jenom to, co je v metě, nebo jak bych to tak jako nazval v tomto modu, ale určitě jsou tady věci, které jsou prostě silné a které nejsou silné a myslím si, že ty peče vycházejí snad každý den, nebo co jsem se díval na nějaký ty patch notes, nebo co jsem tam viděl. Takže to tam řeší jakože docela dost, ale já to moc neřeším. Já si prostě jedu to, co mi padá, to, co to, tohle asi nepojedeme ani náhodou, nope. Musím se podívat, jestli ten item pamatuju dobře nebo ne. Většinou itemů už si jakž takž pamatuju. Stejně se vždycky podívám, jestli jako jo nebo jako ne. A jestli to pamatuju dobře nebo ne, protože přece kdybych tam plástnul něco v domění, že to dělá úplně co jiného, než co by to ve skutečnosti udělalo, to by to byla velká clown fiesta. Zatím to necháme takhle. Vejnu si sice bohužel další nekoupíme, ale to nebudu úplně teďka řešit. Jsem zvědav, jak nám to zrovna na video půjde, protože většinou, když jsme zapnuli stream, tak jsme poprvé veřejně byli osmí a myslím, že za celou dobu, co jsem hrál na ten mod, tak jsme byli poslední. A další game se to dokonce tak zabugovalo, že jsme na tom streamu ani už nemohli jako pokračovat dál. A jsme si potom byli nějaký normálky a pak jsme se trošku polepšili. Belt a tohle schválně, je to. Je to Hydra Titán nebo není? Koukneme se. To jsme to měli. BF kohápka. Ne, to je tenhle ten. OK, to si pamatuju špatně, co se dělá Titán. Musí jít z attack speedu a z beltu, jasný. Vidíte to? Musím si zapamatovat, musím si zapsat někam tuškou asi. Co si dáme? Zatím jenom něco pokupujeme. Uvidíme, co s tím potom tady vymyslíme. Já sám ještě úplně nevím. Pásu na pělku. Stejně teďka nemáme co ztratit. Ještě aby jsme to nedali proti minionům, že jo, to by bylo hodně bet. Hodně bet je docela slabý slovo. Já myslím, že ty minioni, to se nedát ani jako kdybyste, jasně, byste si zapněli koupit čempiona, tak byste to možná nedali, že jo, kdybyste si od začátku nekoupil žádnýho čempa, tak to asi nedáte, ale jinak neexistuje možnost, tak to nedát podle mě. A zatím, já jsem se pro všechnu jistotu musel podívat vedle, jestli je to v cajku nebo ne. Phantom se dělá z Atasa, tak speedu a kloutá armoru nebo z Epetu. Já je Phantoma, jo, je to tak. OK. A tak speed, kloutá armora, tohle máme již tak na tanka nějaký, jasný, dáme si Jerna. Schválně. Buď to dokoupím Lulu a uvidíme, co nápadne potom. A nebo prodáme nedalku a koupíme si čempa a vyhrajeme možná ten první zápas. A na ten první já úplně většinou dost kašlu, takže asi koupil Lulu. Mimochodem, všimli jste si toho, že kdybych si vzal předtím ty dva Gravese, co tam byly, a teď padly ty další dva, tak už máme i dvojkovýho Gravese, možná jich tam bylo ještě víc mezi tím, a už ani nevím. Strašně baví u tohle toho modu, že tady prostě člověk tak jako sedí podepřený a chilluje a nemusí nic moc řešit. Když dneska, když jsem točil Keanu, tak jsem se docela teda děsil toho, když prostě budu muset ovládat i klávesnici, protože jsem teďka nedělal, že jo, moc jsem to neřešil. Mohl jsem dát už nějaký item, že? Tak já jsem se na to hodně vykašlal. Vidím, jsem to mohla tomu Kapadinovi, vůbec by to nevadilo. Jo, to je Verča dokonce, no, OK. Verča nám tady trošku rozhodí sandál. Ale aspoň ten Darius díky němu nepoužije žádný spell díky tomu Kasadinovi. Hodnej Kasadin. No, kde ztratíme pár hápek, ale to na začátku ničeho moc úplně nevadí. Jeho se tankuje. Aspoň máme větší možnost, že nám teďka padne nějaký čem, co bychom si mohli dát třeba aspoň na dvojku nebo tak. Ale už něco dám asi tomu Kasadinovi. A nebo Garenovi. V tomhle případě bych to dal Garenovi a dáme mu, z čeho se to dělalo? Belta a BFko. Můžeme mu dát Belta a BFko klidně. Jasné. Vlastně dalšího Kapadina, uvidíme co to. Doufám, že nevadí nikomu, že mu místo Kasadina říkám Kapadina, ale občas mám nějaký nutkání, nevím ani proč, když to vůbec není vtipný, ale prostě tak člověk občas má. A dáme rovnou to. Vláceme to tam. Když ta vina mi zatím připadá, že nic moc nebude dělat. No. Chudá kojina. Je, 4 čempioni. Jupi, jaj, jej. Tohle asi úplně neklapne, když máme toho Phantoma na ní, nemáme teda žádný buff, no, to je docela škoda, ale... Pane Kasadin, to zvládnete, pojďme. No, jestli ten můj Garen stihne vyultit, tak naše vejna dá toho Zeda, že jo? Jestli si nestihne naší další spell, což téměř jistě nestihne. Stihne.
Ale tak zabili se navzájem, no a tohle asi Garen nedá, že? To byla škoda ovšem, to byla velká škoda. Už to vypadalo nadějně, kdyby ta vina přežila, tak jsme to možná dali. No co už. Ale máme tady milion Dariusů teďka. Bych dal možná i takhle. Nějaký mini buff už by tam byl. Jenom teda občas mám ještě úplně takový brain lagy, že vůbec si ještě nepamatuju, kdo jaká klasa, nebo vůbec jakože. Občas mám takový brain lag, že si úplně nejsem jistý, takže se nedivte, kdybych to takhle občas proklikával. To všechnu jistotu. Tohle by mohlo klapnout. Myslím si, že teďka když potkáme jakohokoliv, tak to dáme, ne? Co? Tři dvojky, jedna vejna vzadu, by šlo. A to Fantoma se mohla asi klidně i tomu Garenovi, si myslím, ale a to nevadí, je to jedno, pak to dáme někomu jinému stejně. Vlastně tu vejnu téměř vždycky nedostavíme do žádný úplně ultra mega dobrý fáze. No Garene, to by mohlo klapnout, ten by to teda chtělo, aby náš Garen, sláva. Můžeš prosím tě, ne nemůže, ok, nevadí. Tak asi ne, pojď tam ještě pomoct prosím tě, tak byl tak jako malinko zabugovaný ještě chlapec, než se tam doplácal. Teď se nám jednoho zabije, ale to nevadí. Ok, ale bylo to teda docela close na to, jak jsem si myslel, že jsme na jetý na jednou. Nebyla to úplně pravda. Byla to celkem lež. Je strašně fajn, teďka mi Verča koupila to, tu postavičku. A je strašně fajn, že to aspoň člověka odliší od toho, se těším, až bude potom ta, až bude ta propustka, ona bude zdarma. Takže ty mise, co tam budou, aspoň teda, jestli jsem to dobře pochopil a dobře četl. Nebo jestli jsem četl správný článek. Aspoň potom člověk bude mít každý svojí a bude prostě aspoň nějaký odlišení. Tak když jsme měli všichni tyhle ty, tak to bylo strašný. To se zase teďka vůbec nedíval, jsem nějaký zakecaný, Tristanu určitě nechci, já jsem to fioroklidně. Myslím místo koho by jsme to dali? Na toho Garena, že? Ale s tím Dariusem. No, tak to úplně ta Fiora, to nemá za co vyměnit. Mám dvojky a Fiora jenom jednička, to nechci. Tak tam nechci dávat jenom kvůli tomu buffu. Ale možná budu muset. A tady máme dalšího kapitána, jednoho Lušna, jednu Vejnu. Já tu Fioru možná bitchiru. Musel jsem vyhodit Dariusa a toho já jako vyhazovat fakt teďka nechci. A nebo to uděláme takhle. To je taky možnost. Tím pádem to udělat můžeme. Stejně potom asi toho Belta budu potřebovat, no takže jakože by stejně si nemyslím, že nám tam padne Fiora, takže stejně asi na dvojku neuděláme. Nevadí. Jak já jsem na začátku videa měl říct, že to, že dneska sice vyjde tohleto video, ale odpoledne. Tohleto video vyšlo odpoledne a večer klasicky vyjde klasický lolko. To bude takový dodatek, jenom nebude to místo klasického lolka. Nebo ne, aspoň dneska, občas možná, když nebudu nic jiného natočeného, tak si to dáme jako místo toho, ale dneska bude obojí. Takže se nebojte, že by večer nebylo lolko. OK. Tohle celkem šlo. Tohle by byl fajn přest. Na začátku to nic moc neznamená, že jo. Ale máme tady ještě Kha'Zixe. A dvojkový Kha'Zix, když nám padne, tak to taky nebude úplně k zahození, že ano. Plácnu na Kha'Zixe, vezmu si ještě tu šivku. Lulka stejně téměř jistě potřebovat nebudu, ale ještě si tady necháme, když už ji tady máme. A uvidíme, koho teďka potkáme, no. A víte co, asi to nám možná takhle, budeme fightit malinko dřív, nebudeme na ní čekat takovou dobu. To jsou taktiky, panečku, wow. Wow, just wow. Tak schválně. Takže taky malinko asi zesílit hudbu, že, když je takový čilovější, asi zesílím aspoň ve sluchátkách. Doufám, že nezesílím i nějak moc hlasitost mýho hlasu. Ten pike asi stihne použít to, že jo? Ale bude to celkem close. Bylo to hodně close, že ten pike vůbec stihl. To je ten stejný, nebo má taky Vejnu s dvouma ginzama? To je ten stejný, ne? Není. No jo, jenomže když my tady budeme fokusovat tady pana Dariusa, tak to úplně jakože neklapne, no. I když možná ten Fantom je dobrý, ale já bych potřeboval, aby ta Fiora, ona se nevyhýluje. Ale jo, dobrý, ona stihla víc. Já si myslel, že si to nestihne načíst, ona si to stihla načíst, ale přišlo mi to teda, že jsem to na týmaně neviděl. Ale máme trojkovýho Kha'Zixe, už jsme doma. No jo, jenomže místo k čemu, teďka místo k čemu nemůžeme dát. Ne, to je blbý. Místo Fury si to nalajzdu, no. To jdu do toho, ale bude mít dalšího Lušna. A že bych si to udělali takhle. To je ale blbý jako. Ale já tu Vejnu celkově nemám moc rád, ale ještě si ji ten nechám, zase nemáme toho Fantoma, ale necháme takhle zatím, schválně. Necháme se překvapit. Ale já většinou mám radši jako mnohem víc Lušna než Vejnu tady, když nemáme Ginzo nebo něco. Ale ještě to necháme přímým štěstí, bych teďka, no přímo smůle, bych teďka prodal Vejnu a spadl nám potom automaticky dalších milion Vejn, takže bych potom brečel. Ale že by se mi někdy po štěstí měl bych já Vejnu na level 3, tak to se snad ještě podle mě
Nestalo, ne. Vinu jsem ještě na trojce neměl. Ty jsem jich hodně viděl proti sobě, ale já jsem ji na trojce neměl nikdy. To se prostě stát nemůže, že jo. My co tvoříme nějaký content, tak tam určitě máme nějakou špatnou karmu nastavenou. Jinak to schválně přenastavili, aby jsme neměli štěstí a takovýhle věci, víte jak. To musíme si najít nějaký odůvodnění. Padabra, co mám tady padl? Brenda bych docela uvítal potom, kdybychom ho mohli potom vjet, ale... Papadapada. Nulu je stejně jenom za dvě, má za jednu, že? Tak na to asi kašleme. Tak nevím, jestli se sčítají. Sčítá se tady Zeke? Jako měl by asi, ne? Ale Fioře ho stejně dávat úplně nechci, takže... Já dám asi BF-ku za tím Mušnovi. Tak slyšel jsem zvuk. Snad se to cvaklo? Jo, cvaklo se to. Ok, no dobře, tak to trojkový kazix, jako to se mi jako úplně nelíbí, dobře, uznávám. Kdyby ho stihla Fiora aspoň, prosím, ne, Fiora to nestihnula samozřejmě, ok. Dobrý, no. Ten kazix, jako to je trošku... Hele, ale že by, no kdyby ten Lucian si do toho tak nepostavil. Ale tak, co už. Dobrá, jako dvojkový pajk, to je sice, on tady má ještě další dva pajky, ten taky za chvilku nejde normálně trojkovýho, jestli mě paměť nešálí. Ok, ale ten trojkový kazik se mi nelíbí jako, to se mi vůbec nelíbí. Papra, máme tady dalšího Kasedina. Máme tady dalšího Dariusa. Na Brahma za tím kašlem. Já vám nevím, ale já tu Vayneu prodám. Já to prostě risknu. A já toho Fantoma možná budu úplně blbý, jo? Ale já ho dám Dariusovi nebo Garenovi. A spíš možná Dariusovi. Ale zase by byl nejjakější Garen. Ale já ho dám Dariusovi. A uvidíme, co to udělá. Necháme se překvapit. Nějaký mini buffy máme, no, žádná sláva. Ok, kdo odlítne do světa, ukáž. Kasagin, ok. Neschválně, jak nás Verča rozendá. Nebo jak my rozendáme Verču. Daru si myslím, že skrz ten Phantom se stihne prostě dohýlovat mnohonásobně víc než... Ale že by... No, vypadá to hodně dobře. Dobrá, nice. To je dopadlo mnohem víc, než jsem vůbec očekával. Ten už jen tam možná, ne, nevím, dá nikoho. OK. Tak jsme dali víc HP, než jsem očekával. Zatím jsme hodně v pohodě. Zatím musím uznat... Tady držu Kasedina, holy moly. Ty, kdybych věděl, že normálně najdeme takhle toho Kasedina, my ho možná dáme na trojku, ještě nám chybí dva, že jo. Tak jsem si mohl vzít ještě... A máme tady toho Kazixe vlastně. To je pravda, zapomněl jsem na něj. Zapomněl jsem na něj, akorát, že se potřebuješ někoho třetího, no. Je vůbec všechno v tom. Ještě Cho'Gin, na Cho'Gina, no Ritsaiku moc nechci, ale Cho'Gata tam ještě vlastně, takže bych potom vzal Cho'Gata, toho beru docela často, tak by to mohlo být fajn. Mohl jsem si klidně najít, ajajaj, mohl jsem jít o čempa navíc, nevadí, stavují se horší věci. Ale mohl jsem a vyhráli bychom tohle, měl bych se mnohem větší šanci, bych tam poslal toho Kazixe, že jo, hnedka. Ten týpek s tím Phantomem vypadá hodně dobře, ten Darius, jakože. Musím uznat, že ten Darius prostě s tím Phantomem něco podožuje. Něco ohýluje. a je to dobré, no. Lepší než kdybych to dal tomu Garenovi, ten Garen prostě když začne umírat, tak prostě umře, tam už si nedohýluje vůbec nic. Tak schválně, co nám to hojí. Zrovna když mluvíme o Cho'Ginovi, tak ho tady máme, a tamhle vzadu ještě Draven. Já jsem strašně nepředu, to Draven ani Cho'Gata nedostaneme, jako ani náhodou, je tady nějaký celý item není ještě, že? Ne. A i kdyby byl, tak ho taky nedostaneme, protože jsme druzí, takže si musíme hodně dlouho počkat. Co nám to tady hodí. Co já si tady jako vezmu, a teďka blbý je, že nevím, co jsem si tam dával za ty, za itemy. Tak nebudeme překlikávat. Padabam, teď to pustí nás, tak schválně. Cho'Gina stihnu. Já vezmu Cho'Gina. Lepší než Veigiho nebo Tristanu a pak tam byla ještě ta Lulu s tou plácačkou, no ale tak. Mohli jsme možná risknout vzít tu plácačku, přece jenom dvě plácačky jsou fajn. Tak schválně, co tady máme. My nemůžeme to, hele máme, vidíte, je jedna Vayna, ale ta nám nic nepomůže, Garena, potřebuje ještě vůbec Garena tam nasázet, já si myslím, že Garena už ne to, ne. Víte co, prodáme tohle. Jo, my jsme tam teďka měli šestýho bugnutýho čempa, jasný, takže já odsasník jsem si ho teďka vyto, jasný. Chápeme se, takže to dáme takhle. Dáme to klidně takhle a koupíme ještě tu, koupíme Kazixe nebo Fioru, koupíme tu Fioru, uvidíme co to udělá potom.
To mě zajímá jinak taky, jestli je to Bůh nebo jestli tak bude pořád, že když jste na tom, když si vybíráte tam v tom okruhu, tak nevím, jak se to jmenuje, na tom ostrůvku, ty čempiony, a pak se vrátíte a máte plnou bench a máte plný pole, takže vám to hodí normálně na pole toho čempa, že si myslím, že tady mělo být nějaký místo někde bokem, kam by ho to když tak hodilo po případě, ale co já vím. Dobře, tohle je zatím hodně fajn. No, na vejnu se zatím vykašleme, to mi tam jako úplně to, kazice. Místo toho Brenda možná necháme to zatím, jako úplně se mi nechce. Mám to pořád takový, tak by mi padl další kazix, no, ach si jsem mohl postavit to kazice, no, nevadí. Jsem zvědavý, kvůli čempu jsem tam mezi tím přehlídl, to mě hodně zajímalo. Já přemýšlím, že tam na toho. Že to dáme takhle. Tady se potřebuje ještě 26, to nám nevychází. Ale dáme to tak, já ho dám klidně tady dozadu, to je úplně jedno. Mám prodat toho... Já nevím, abych tady něco chtěl prodat, asi tu šivku bych mohl, že? Že prodáme šivku, ale já pochybuji, že to kazikce vůbec vy to, když tam ten týpek má trojkovýho kazikce, tak nevím kolik těch čempů tam je. Kolik těch kazikců je tam vůbec k dispozici. Pane Lušne, když neumřete na toho kazikce, tak to bude úplná... Chtěl jsem říct pecka, no, ale to není náš redemption samozřejmě. Tohle je úplně, tohle je hotový, tohle je fiasko. Tady ten týpek byl hodně velký problém. Tohle prostě nedokážu... Tohle nedokážu vymazat. Teď jsem možná fakt prošvihl toho kazikse, ale... Pompadam. Taky mi nepadá úplně to, co bych si úplně představoval teda, musím uznat. Přiznám se. Počkáme ještě, co nám padne z těch vlků, to nám padne úplně něco ultra mega super. Čekám na to. Na to se posilníme tady. Tak pojďte. Hoši, to budou normálně 2-3 itemy. Dneska teda jsem už hrál TFTčko a padl mi vždycky velký kulový teda. Ne, to je špatná karma jenom, já nevím, všichni dostávají tebe a vy člověk dostanou vůbec nic. A teďka to tam popadá, to dostaneme 3 itemy. Koukejte na to. To bude všechno, co můžu dostat, dostanu. Nebude dostat vůbec nic, no taky možný. Tak pojď do healuj se kamaráde. Hele, jedny APčka, pojďme. Budeš mě... Týrka ještě. Co nám tady vůbec vznikne? Z tohohle bychom měli Murada, toho nechci ani náhodou, tohle taky nechci ani náhodou. Z tebe bychom udělali... Tyjo, to by bych dal Shoujina možná. Dáme ký Shoujina kamaráde. Co dáme, co tady máme dál ještě? My tady nemáme vůbec nic teďka, co bych potřeboval. Co uděláme z toho, jako to Murada nechci, na Fiore ne. Já to možná naklikám, mám to naklikat, mám už to riskovat, nebo to ještě kašleme. A mi na to ještě kašlal celkem, asi tady ještě jednou protočím a ještě jednou klidně. Tady zase jenom ta Vayna a Garen. Ale zase Garena nepostavím. Co já potřebuju? Já jednoho z vás musím obětovat. A bude to Brand, tak opím Shivanu nakonec. Teďka jsem normálně zbátl sám sebe, já jsem úplně zavařil mozek, takže ani můj mozek neví, co jsem chtěl udělat a co jsem nakonec udělal. Ať ten volík nemusí zase ulti tam půl století. To vypadá dobře, no. Si postavil na tu Tristanu omylem podle mě Jomu, což z toho udělá Asasina. A ono to funguje, protože ona s tím Ginzem prostě tam úplně rozšvihla toho Lušna. Jo, tam poslala někam do báze hnedka. Ale jak vidíte, tak ten Darius jako... Škoda, že se nedohýlovala, věřím tomu, že by možná, kdyby se pak stihl ještě... Oh my god, to by byla remíza, ne? To by bylo hodně hustý. Je tady dvakrát Raven a je tady jednou Garen. Tak udělám možná největší ptákovinu, co můžu udělat, jo. Ale já to nemůžu udělat. Se asi vykašlu na tu Shivanu. Tento Raven nemůžu takhle nechat, prostě nemůžu. Toho Lušna stejně už nedám, ne, na to. A pak stejně budu chyt vyměnit za Raven třeba. Takže bych to nechal takhle. Netal by, že ten Garen už nám to několikrát padl, já jsem vždycky jenom kvůli tomu, že jsem tady měl full místo, tak jsem ho nevzal, ale... Jako stejně si nemyslím, že nám úplně ta šivka by nám pomohla, takže já se na to vykašlal, vezmu takhle. Tohle to kolo nám ještě moc jako neto, kdybychom ho vyhrali, tak to bude pecka. My to možná nakonec dáme, co? Nedáme? Kdyby ten Darius si ještě skihnul, no ta trojkovýho Varovika, no tak to nedáme určitě. Možná? Ne, ani toho jednoho nevezmeme. Už začínáme malinko klesat, už se nám to potápí, ale ještě jsme v pohodě, ještě to zvládneme. Potřebuji ještě 3 šlechtice. To není úplně fajn. Nech strašně málo. Leona už se nám tam podle mě myhla, na Leonu jsme trošku zapomněli. Hele, máme tady tohle. To nám celkem uvolní místo, aspoň něco.
Co tam mohli dát? Co tam máme? Kolik tam máme hříšníků? Máme tam vůbec nic, máme tam velký kulový, OK. Já už tohle na to. Naklikáme. Mám teda Čudina, dáme si nějaká Čudina. Víme, co kamarád udělá, jo, on nám zrovna hodí ten mafík, jde to? My bad. Chce se mi stavět Ludon? Nebo se na to ještě vykašleme? Padá bam pam, já nevím. Nechám takhle. Doufám, že všichni souhlasíte. A uvidíme, jako ten týpek, ten první se mi nelíbí, jo? Ten zatím jako trojkový Garen. Ježišmarja. Já teďka beru ty trojkový postavy do pytle, já jsem tak trojkovýho mohl mít tak možná toho blbýho Gravesa na začátku, kdybych věděl, kolikrát mi bude padat. Tak tohle nedopadne dobře. Tohle nedopadne vůbec dobře. Škoda, že nezabije, ne, on nezabije ani tvoji, no už tu jsme dostali takový kotel, ježišva, to nemůžu vidět ani, fuj, pah. Ježiši, stačí jako dva defeaty a jsme dál? To nejde takhle, tak takhle by to nešlo, ne, pane, to musíme trošku jako přidat. Nemůžeme mít na video 8 místo, to prostě nejde, to neexistuje. Tamhle Horác nebo Žasu nám určitě pomůžou. Jako ne, to nemůžeme být poslední, prostě nemůžu, to neexistuje, ne, ani náhodou. Tak jo, to se tady vezmem, je tady Chogin, ale toho... Je tam ta Fiora, máme tam dvě Fiory, že jo, takže si dáme trojkou Fioru, jestli nás to pustí, vás teďka pustí hnedka. Zase ten Chogin je Chogin, no a má tam rezisty. Ale zase ty ta stojí i víc, no a vezmu tu Fioru. Aspoň si dáme dvojkou Fioru jako ten Chogin, ale docela by nám pomohl ten Chogin, ale... Se možná udělá strašnou ptákovi, ale... No, necháme tady Vlasákovi nebo Vlašákovi, nebo nevím jak to přečíst. Ale ten první nemůže být první, jako i kdyby skončil první. Tak mu nemůže zůstat z toho HP, jako. To nemůže prostě. To jako neexistuje takové věci. To jsem se ještě možná ani neviděl, že by týpek jako celou game neprojel ani jedno kolo. Si myslím, že ne, takže Fioru máme dvojkovou, super, ještě nám to rovnou udělal další Zeke, nice. Vejnu. My se tu Vejnu potřebovali, aby se měli full ty, že? Já jsem původně nechtěl jít úplně full. Oh my god. Jako teďka přece nebudu stavět najednou zpátky Vejnu, ne, když jsem předtím prodal dvojkovou. Já to nemám kolem čeho jiného postavit teďka. No, dobrá práce, Vídeku. A počkáme no. Teďka ještě neprodajeme. Za ten trojkový Garen, co mi před chvilkou vypnul, nebo ne? On se mi to jenom zná. Ještě ta Akali je tady tak v pohodě. kolik by tam dala tomu Lušnovi do pytle? Potřebujeme vypnout aspoň ještě třeba, kdyby zabil kamaráde toho, no tak tohle dostaneme skoro, no. To nebylo jako celkem close, to se mi úplně nelíbí. Dobře, teďka postavíme úplně všechno, co můžeme. Ale úplně komplet. Ono ani kdybych měl tu Vejnu, tak by to moc nepomohlo, jakože když tak jako vezem kolem a kolem. Dobře. Bada, bum, bum. Budu tam muset jak největší odsaz dát ještě jednoho, dáme tam Dariusa třeba. Zkusíme tady ještě něco protočit. Máme tady Dravena. Mám to risknout. Co nadává tohle vůbec? Jako on udělá mnohem víc. Já udělám teďka možná úplně největší ptáku, no a tohle už je čistá zoufalost, jo? Tohle už máte poslední kolo, takže tady... mě se zabugovaly ty itemy? Nice, mě se zabugoval ten short, že já ho tady nemám. Ani jsem ho nikomu nedal. Což není moc fajn teda, mimochodem. My tohle kolo teda vyhrajeme, takže on se mi snad tam buguje zpátky hnedka. On se jenom někam bugnul, tady na Shugatovýho. Nebo... Nemyslím, že jsem se na Shugata, takže ono to ve hře není to když vědíš, když to někomu dáte na benchi, ale... Ne, nedal jsem ho. Ne, určitě ne. Pojď vylez Dravena. Ne, že bych teda chtěl dát zrovna short na Dravena, jo? Je tady, OK. Chybí nám strašně málo těch. Tak tu jsme taky předtím už mohli stavět, to je jedno. Nechci úplně dávat Shojina na Dravena, protože ho nevyužije. Mi přijde teda. Nevyužije, protože když se nás takhle sekirky, tak už prostě jede. Pada, pu. No. Tak to je dobrý, no. Tak to je hodně dobrý. Hříšáka tady sice jednoho máme. Tady úplně čemu by mi pomohl, víte co, já to takhle vezmu. Když místo týká, teď by to bylo lepší. No, kuřata dáme. Ale což o to, já nevím, kdo má na Chojina. Já budu tak zoufalý, že ho dám možná tomu. Jenom aby si to nastakoval dřív, no. Hele, anebo ještě nám padla kroužková, to je na loket, tak to nech. Dáme Chojinovi možná. Blbě, že bych potřeboval ještě jednou Chojata. Tyhle ty dva itemy nechci dávat dohromady, ty dělali co vůbec, tak si nepamatuju, jo, to dávalo Dizaru. A okej, to se mi úplně nechce.
Abych to udělal takhle. Jasný, dáme mu Frozen. Dáme ho semka. Máme tady dalšího tohle. Máme tady dalšího kasadina. Filku teďka nemůžu postavit, jasně jsem si myslel. Mám mu to dát, já ten nic jiného nemám prostě. A nebo zkusíme to dát Dariusovi a zkusíme ho postavit semka, hej. Možná je to strašná ptákovina, ale jako strašná ptákovina, ale já už jsem zoufalý, dámy a pánové. Tady už se jedou zoufalý činy. A zoufalý činy jsou zoufalý činy. Já jsem mohl dát klidně teďka. No, mohl jsem dát Dravenovi i tam, no tak to už je jedno. No tak ten pajcím kazixem Dravene, žij prosím. Tohle to je asi endešlus, protože tady Fly ještě neprojel ani jedno jediný kolo a myslím si, že to nebude jinak ani tohleto kolo, protože ten Kha'Zix, jako ten Darius se fakt snaží, jo, ten Darius prostě jede co může, ale tohle stačit nebude. My budeme sedmý na video, no fuj, ale, je ale hnus. Ok, šestý, dobře, v pohodě, umřel ještě někdo pod náma. A vršla skončila taky, to jsme to, dobrá práce na video, řekl bych vyvolávači, krásná práce, vy jste prostě borcí. No, když se prostě daří, tak bych řekl, že se prostě daří, ale jak to jenom jakože říct, tohle nebylo koupě dobrý. Ten týpek nade mnou, ten Jasuo, měl 4 trojkový postavy. Jak to stihl udělat jako? V čeho? Do pytle. Já jsem nestihl ani jednu. Ani jednu jedinou dvojkovou postavu. Verša třeba stihla Darius aspoň. Já jsem dneska fakt nic, mi chyběl jeden, dva kasadinové, nevím kolik mi chyběl Darius, jestli dva, jak se nejsem jistý. A Chugin jsem to znamenal ani na dvojce, jako mi chyběl jeden Chugin na dvojku. Jsem možná měl sadit víc na tom Dravena. A nebo jsem tam předtím měl nechat toho Lušna. A nebo i tu vejdu na začátku, a to už je teďka jedno, dámy a pánové. Doufám, že se video takčeho naklíbilo, vidíme se zítra v další videa, vlastně dneska večer ještě, jestli to nevidíte odpoledne. A to asi všechno, mějte se pěkně a čau čau.